Ahoj, ahoj. Je právě tolik, kolik je a já vás vítám u svého nového videa. Já jsem Krakonoš. Zdravím všechny followery, youtubery, tiktokery, instagramery, followery, instagramery. Všechny vás zdravím. Jmenovitě pak zdravím Mirka Plundráka, Davida Effenbergera, Františka Garguláka, Bedřicha Trnečku, Patrika, Teresku, Viktorii i Květoša. Přátelé, nacházím se na rybníku Pláňavy v Moravském Písku. Vidíte za mnou jezero. Nevím, jestli mě dobře slyšíte, je tady dobrý větr, studený, silný, takže to tady fouká, je -6. Pocitově je podle počasí -10 až -11. Jo, ale bruslaři jsou tady nějací, jezdí, hraje se tady hokej, je tady očištěná taková trasa pro bruslaře. Jo, přijďte si zabruslit, to je taková ta trasa udělaná, aby mohli bruslaři jezdit do kolečka. Je tady udělané takové hřiště na hokej. Přijďte si zabruslit, můžete se i zakoulovat, sněhu je dost. Akorát se pořádně oblečte, teplé rukavice, teplé boty, bundu, čepicu, šálu. Opravdu je velká zima, ale když budete mít nějaký pohyb na sněhu, tak se zahřejete. Přátelé, ještě vám chci ukázat, tady je taková zátoka a od bobrů je tam zničená hráz. Je to tady opravdu takové kamenité, nemůžu přepnout zadní kameru. Tohle musíme přejít. A opatrně, je to tak na zvrtnutí nohy. Musím opatrně fakt, protože nemám se čeho chytnout. A jak to přejdu, tak už budeme vidět pomalu. Vidíte, já vám to ukážu takto, takové kameny musím přecházet. Je to taková hráz. V létě je tady spousta vody. A teď musím jít přes led a musím to tady obejít. Musím se dostat teď na hráz. Musím tady přejít takové pletivo. Takže, děcka, teď stojím na ledě, jo? Jsem na ledě, abyste viděli, nevidíte. Jsem na ledu, jdu teďka normálně po ledu a musím se probrodit tady do té druhé strany rybníka, která není tak moc využívaná lidmi. A tady jsou právě ty bobři. Už se k tomu blížím, už vidím popadané stromy. Jo. Tady ještě nějací lidi uhrňují svoje hřiště, aby měli jenom soukromé, jenom pro sebe, aby jim tam nikdo nechodil. Ale to mineme. A tady už začínám vidět ohlodané stromy. Přátelé, už jsou tady. Je to tady náročné opravdu. Terén je krutý. Na to, že jsou na vodě, asi v metrové výšce. Tak teď vám ukážu. Zkusím přepnout tu kameru. No bohužel kamera nejde přepnout. Asi mě zamrzl telefon. Tak vám to ukážu na tu přední. Vidíte tady? Takové ohlodané stromy jsou tady. Jo, tady toto. Toto je ohlodané všecko od těch bobrů.
Je tady těch stromů velice moc napadaných. Jo, ještě půjdeme kousek dál. Tady je akorát takový strom, ten musím přebrodit. Tak vydržte. To je ten strom, co ty bobři pokácali a všecko to tady takto leží. Všecko. A to je začátek. Ta hráz je ještě dál, to vám asi už nenatočím, protože to video by trvalo strašně dlouho, než bych tam došel. Tady se musím brodit těma haluzama, takže tady vám ještě natočím kousek a už se budu loučit s váma. Jo? Ne, zpátky. Oh. Musím jít zpátky lidi, protože pode mnou začal křupat led a tam byla vyvrtaná díra v ledu od myslivců, asi na větrání pro ryby. Takže kdybych tam udělal pár kroků, tak se asi probořím. Takže musím jít zpátky a musím jít zpátky tady na hladinu, tady na břeh a musíme jít zpátky po břehu. Někam a tady přes ty polámané stromy musím se probrodit. Takže tady má asi půjdeme. Takže teď zase chvilku budu mlčet, protože se musím tady proplížit těma popadanýma stromama, než se dostaneme jako takového lesíka. A celé to obejít ze zhora, protože tím rybníkem nebude se dát vejít. Takže přátelé, zkusím to video pozastavit, než se tady z toho dostanu a pak vám ukážu ještě ty stromy a už se s vámi budu loučit. No. Takže přátelé, pokračujeme ve videu. Už jsem se tady dobrodil do té zátoky, by se dalo říct, co tady bobři zničili. Takže vám ukážu, třeba tady je strom, jo, na přední kameru je to složitější. Tady ukážu strom, který vlastně stačí jenom, aby spadl. Jo, jak je ten strom tím bobrem nahlodaný, jo? Jak je ten bobr musí mít zuby silné, že ten strom tak nahlodá. Jo? A tady těchto stromů je tady víc. To možná ten video není vidět. A tady těch stromů je napadených strašně moc. Že ty bobři to všecko tady zničili. Takže toto jsem vám chtěl tady ukázat, jak reálně v Moravském Písku máme bobry, kteří nám tady ničí stromy. Oni si vlastně stavějí svoje hnízda, že jo? Oni to nedělají úmyslně. Ale tady ty stromy několik roků už rostou. Ještě vám tady ukážu takovou trojici stromů, jestli je to trojice, jak se k tému tady dostanu. Tady probrodím se a toto je tady úžasné. Já vám to dám takto na video, jestli to uvidíte. Jo, vidíte, jaké jsou to silné stromy a jak je to všecko je to pokácané od těch bobříků. Takže ale bobr je chráněné zvíře, takže se nemůže likvidovat. Takže proto ho tady máme. Trochu fůsa uhladím a budu pokračovat v cestě obcházení rybníka. Pomalu už jsou vlastně v druhé straně. Zezadu rybníka, kde lidi nechodí, chodí jenom zvířata tady. Tady jsou vychozené cestičky od prasat, srnek, jeleniů a takové podobné zvěře. Takže já tady obejdu ještě takové, v létě bych sem nešel, protože je to tady zarostené metrovou, možná i víc, 1,5 m vysokou trávu, takže bych sem ani nešel. Ale teďka v zimě, když je to pomrzlé, tak se tady dá v klidu obejít. Jo? Ale jinak to tady probrodím a vyjdu na druhé straně toho rybníka. Tady půjdeme rovně pořád, teď jdu. Pořád se musíte držet těch cestiček takových od těch zvířat. V té trávě, co jsou udělané, oni ví, kam mají chodit.
A dostanete se tady z tohoto, vidíte, tady je taková vysoká tráva všude. Tady tímto já se tady brodím právě. V létě by to nešlo. Ale teď v zimě tady pořád jdu okolo, tady jsou pořád bobři. Pořád je to všecko pokácané těma bobrama. Škoda, že nejde. A tady jsou jakési trny. Škoda, že nejde ta přední kamera, že bych vám to přepl, šlo by to vidět lepší. Ale už pomalu vycházám, už budu na konci, takže se myslím, aj budeme loučit. Ať toto video není jenom o procházení vysoké trávy a o hledání popadaných stromů od bobrů. Takže přátelé, já vám přeju dneska pěkný den. Děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pro ty, co nedali like, dejte like. Pro ty, co ještě nedali odběr, dejte odběr. To je to tlačítko dole. Nezapomeňte, like a odběr. Přátelé, já se s vámi loučím. Mějte krásný den, slunce v duši a nohy v teple.